vedení školy usiluje dlouhodobě o zlepšení podmínek pro studium na naší škole. Nicméně díky projektu modernizace učeben, vybavení a vnitřní konektivity školy došlo v několika zásadních změnám. Byly plně modernizovány odborné učebny, laboratoře a jazykové učebny. Mysleli jsme také na naše pedagogické pracovníky, takže došlo k modernizaci jejich vybavení a kabinetů. Díky projektu je škola také plně bezbariérová, to znamená, že u nás mohou studovat žáci se zdravotním znevýhodněním. Zajistili jsme také plnou konektivitu a připojení školy k internetu. Díky tomu můžeme využívat moderní výukové prostředky. Bylo myšleno také na revitalizaci venkovního areálu a výstavbu nových stromů.